Takže tohle je pro kluky z Nordies, pro naše 2 centry. A ukážu jim, jak se dělá shotgun s klebem, jo, kluci, fakt to je jednoduchý, ty vole. Mám tady pomocníka Piryho, náš kouči. Pozdrav kameru, to je video na YouTube, 1000 milion zhlídnutí. Teda posledně měl lítáte, rozlítají. Můžeš to vůbec toho spočítat? Ale podmínky nejsou úplně ideální, nicméně si s nějak opereme. Tady se... A nechytil to. Ahoj, ty hovna jsou dobrý, asi. Ne, vole. Nedělej. Pojďte tak ještě jednou. Dobrý, pak... To bude tak down. A náš Dana bude natáčet. Tak down. Dana jeho natáčet. Udělal si to ještě jednou teda. A bylo to dobrý, jo. Hele, svatba! Chceš to vejš? Svatba! Trošku. Vejš, jo. Vejš. Hej! Hej, má 2 nebo ne? Na 2! Hej! Hej! Se daleko, vole. Ale to serem. Tak co s tím chlebem, ty vole? Nevyšlo to. A ten voda natáčí. Ještě chceš? Má to hodně. Má to hodně. Jak mu říkáš, že nevíš, jak to má hodit. Má to hodně. To je chleba, ty pičo. Hej! Se! Ha! Co ty jsi takový ten merkat? Jo, to si říká trenér. Dobře. Byl možná lepší s míčem než s chlebem, ne? Zásek ozdravek, ty vole, co je prostě vám, ty vole. No to nevím. Hej! Se! Ha! Proč tě smích, co? No! No. A do rána ty Selfie! Ty vůbec to už to máš vypnout. Selfie! To jsme museli vypnout stříhat, přitom jsem tady nemusel.